I still can't believe you went. What are you thinking? Going to that place? Wish you hadn't got yourself into this mess, but you did. You can't run forever. I know you were just trying to do right by me, so I need you to do what's right by us. Now, please, Cass. I am so tired of fighting. I just want it to be over. I want you home. The girls want you home. But if you don't deal with this, then we are done for good. I love you. But I won't wait forever. Susan. Jak staráme se domů? Girls need you a Christmas card. Fuck. Merry fucking Christmas. Kaz, Roy's finishing up breakfast if you want something. I'll be there in a minute, Trots. Aye, well, didn't wait too long or someone will be off with you. Aye. All right. All right, Kaz. I'm all right. What are you doing up there? Pipes leaking. If it's not one thing, it's the other. See this whole rig? It's a pile of shite. It's falling apart. And we've only just started drilling. Fucking Cadal. And fucking Rennick cutting corners. Aye. Speaking of, you are in the shite, wee man. Rennick got a letter this morning from the mainland and he's been up to high dough ever since. Heard he's gunning for you. That's just brilliant. Christ, I need a smoke. Can I find my lighter anywhere? Take mine. I don't need it anymore, honestly. You're a fucking lifesaver. I'm going to get breakfast. All right. I'll see you for darts tonight. We'll put a wee picture of Rennick up on the board for you. Sounds like a plan. See ya. Look, there's no escaping. There's going to be a dozen mayor rigs up here by the end of next year because the pricks in Westminster want their grubby wee hands on Scotland's oil. Christ, not this again. The bear is already down to the bare bones. And Cadal are just going to make more cuts to get other rigs on the go. If we don't take industrial action soon, this place... Oh, come on! If we don't take industrial action soon, this place will be even more of a death trap than it already is. He's got a point though, Gibble. We're down to a skeleton crew in the pontoons and it's ropey as fuck down there. Workers of the world unite! What do you think, Kaz? I don't know. Just here to fix the lecky. What do you think will be keeping the lights on if this place falls apart? That's coal, you numpty. How you doing, boys? No bad, Kaz. Raf's here's a bit shaky, though. Gonna be the lad's first solo dive this morning. All right. You'll be all right, pal. Especially with the big man here looking out for you. Have you done it before? Christ, no. I'll stick to the lecky, thanks. No great in tight spaces, and it's blowing a gale out there. Really filling the lad with confidence there, Kaz. Ah, sorry, wee man. Don't worry about it. Protože hrajou, kurva, to jsou fazole. Ten má nějakou anglickou snídaní. Enjoying your last day, McCleary. What's that supposed to mean? You've been a naughty boy, from what I've heard. Ah, geez, peace. You're not exactly an angel yourself, Adair. I'll be fine. Well, you'll not be missed. You wouldn't know a day's graft if it slapped you in the face. I'd like to see you try and do my job. You wouldn't know a spark plug from a fucking hairdryer.
Watch your mouth, McCleary. You all right, Roy? Cars, me old mucker. I do. McCleary! To my office. That means now, not as soon as you're ready. Now! The sweet sound of Davy Rennick. You think it's the Paulus? Can't be surprised, Cas. You heard from Sue's? She's talking about divorce. Oh, I'm sorry, Cas. She'll come around. Not if I get the jail, she won't. Well, maybe you could have considered that while you were battering Billy Chamberlain's head in. Cunt slagged off Sue's. He had it coming. And there he is. Floats like a butterfly, stings like a bee, and swears like the devil himself. Listen, mate. Even if it is the police, maybe it's best to just go back and face it, yeah? Ach, I don't know, Roy. I'm fucking scun up with the whole thing. The Lord loves you, mate, no matter what. And I'm pretty sure Seuss does too. That's all clear for you now, Roy. Lovely job, thanks, Dobby. Oh, Trot says he's left your insulin in your cabin. Oh, bless his little communist socks. Muchly appreciated. Ta. Remember, life is like football. It's not over. Until the final whistle. Aye. You're a Barnsley fan, so you're pretty much fucked from the off, right? Oh, I will see you hang for that, McCleary. Off you trot, lad, before his nibs blows a gasket. Score is. Am I all right to get by, pal? It's all right. You have to go around, Carl. Čau, Sone, čau. Jak se pečeš? Mám na sebe ventilátor pustěný. Ale ty vole, v práci jsem myslel, že zhebnu, kurva. Co ty? Došel nový. Já mám ocen koru, takový normálně stojanový a ten je úplně parádní. Ten je úplně parádní. Hej, podívej se, jak mám nastavené ty rámky. To jsou naprosto úžasné paměti, ta 64 gigovka. Co jsem, to je ty vole, to jsou úplně rámky snů. Need a hand there, fellas. McCleary. No, I can scalp in this hero by myself. No, we're all right. Cheers, though. Fair enough. You want to transfer here, McCleary? You give me less lip. Nah, he loves it. McCleary, my office. And don't make me ask again. In a better mood today, is he? He'll be all right, Kaz. You get used to it. We all get a turn. Try not to punch him. Ah, no promises. Give me a minute to check. It is fair again. I can see from here. Ground crew, I'll love that. 1700 se mi zdá. You're telling them. I told them last. Jako ten ventilátor, jo? All yours.
Já jsem mluvil o rámkách, já teď nevím kurva o čem mluví. Alright, Roper, what's the problem? Don't usually see you down here. Ah, drill's acting up this morning. Got the crew running around like blue ass flies. Já to mám tady, na pravé straně u mě. A mám to tak namířené, aby mi to tady celé chladilo, kurva. More fucked than ever. Close fucked as you by the sounds of it. Look, you better get up there. The boss man sounds raging. Krovky mám, no Zemlian, ty si šikula, máš krovky. Vole, Zemlian píše, už je chladno. Zemlian, ty si vlezl do ledničky, vole, nebo co, kurva? Všude venku je horko jako prase. Stay on the path, mate. A cargo hoist will crush you if you get close. McLeary! Jesus, Scooby! Give me a heart attack. Oh, sorry, mate. Can I ask a wee favor? With your need, Scoop. Ty rámky šly krásně zvednout o 200 MHz, o CL o 2 dolů, bez jakéhokoliv zvýšení napětí. Tam furt to defaultní napětí stačilo 200 MHz zvednout a ubrat CL o 2. A jede to kurva jak... To je rock stable. A ještě TRFC jsem dal na třetinu, TRFC. Proti tomu defaultu. Jedou, ty jsou jak žiletky, vole, ty rámky. To ty předchozí, ty 32 giga, ty stali za piču. Ale oni taky měli čipy MDI, tady ty mají ADI. Agente. Slaš? Zemlian, musíš mi říct, v čem vymýšlám, abych věděl právě. Těch DDR čtverek jsem se zbavil, tam jsem měl taky ty topky, úplné. Měl jsem CL14 BDI. Od Samsungu. Lepší paměti vlastně DDR čtverky nešly nikdy sehnat. So glad you could join. Got you out of bed. Zemlian, co tam motáš o DDR6? I'm fine, Stan. To tě napadlo, že bude aj o číslo víc? Ty vole, to bych do tebe neřekl. A tight ship. Technically it's not a ship. Shut your gob, you Ned prick! I am sick! Sick to fucking balking of you wee gobshites messing with my operation! That chef might be a mate of yours, but he does not run things around here, I do! Do you understand me? All right, why don't you just get on with it? Don't you answer me back! You might be the height of shite on shore, McLeary, but out here, I am the fucking king. Do you understand me? You bring the police to my door, to my rig. I can sort this, right? I just need time. Shut it, you clatty gobshite. I've got here some mama who came and can make a positive contribution to this. Ne, tady je furt vedro, ty vole. Tady je... Ani se neschyluje ale k dešti. Fuck's sake, Gabo, I don't care. To má vůbec vycházet za nové hry, právě že úplnou píču má vycházet. Jediná hra, která mě trošku zajímá... je... to Star Wars od Ubisoftu. I don't care if it feels off, just fucking do it! Já v robotě chcípnu, no já taky, kurva. Trouble with the message. A to má vycházet posledního srpna, vole.
fired. Teď je to úplně na píču, měl být ten Frostpunk dvojka, to posunuli až na 20. září. Ale to není hra pro mě, to je hra pro přítelkyni. Mě zajímá teďka ten, no, ten Star Wars akorát. Teď už psali někde, že je Gold, takže opravdu to 31. vyjde. Když v robotě v tom nejvícím hitu, jo, no. Je sucho, není co hrát. Tohle je snad poslední hra, která vyšla, kurva, jako novinka. Tady toto, vole, ta plošina. Ta vyšla vlastně 18. června, tady ta hra. To je největší peklo, no to budu v práci ještě, no. Jesus, Gregor! Mně už přijde, že nehraju, není co hrát. Já jsem taky, že asi vždycky něco zahraju. Mám toho teďka při tom testování nainstalované Quanta, tak si vždycky něco zahraju. Jako co se dá dělat, musíš hrát i starší hry, protože žádné novinky nejsou. Jako víš co, ten rok 23 byl strašně nabušený hrama. Tak to smrdělo tím, že 24 nebude nic moc. My children, that was before the light of the Lord came to me. Here we fucking go. And you, Mr. McCleary, you can fuss and cuss all you like. But perhaps if you went to the Saracens a little later... Na zudím má být člověk už pěkně doma a ne ještě v robotě. Hey. No, psst, don't look at me. You're the one who decided to spend the next 4 months trapped... Souhlasím. Susan, I promise you. We will get this straightened out. I will. Get better. Vole, zítra mám online schůzku ohledně životního pojištění. Guys! Christ! He's got gold! Shit! Guys! Teď výpověď, najdi si něco jiného. To si magor, ne? Já mám nejlepší práci na světě a budu dávat výpověď. He's breathing, thank Christ! Guys! Wake up, Kaz. Why is he not waking up? Can you hear me? Is he going to die, Brody? Kaz? Does he's blasting away? Nejlepší práce na světě je v pornu, no to by se zdivil, píčo. To je strašná blbost, co si napsal. Ono to tak vypadá, když na to porno čumíš, ale ty vole, to ani náhodou není, vole, jednoduché. Víš, jak podle něho musíš být manažer CEO? Ale ne, to je Zemlian. Víš, všechno, co od něho přečtu, brát jako s nějakou rezervou. Hodně velkou rezervou. Teďka napsal, že nejlepší práce je v pornu, no tak co by si mu na to chtěl říct, kurva? Že je trouba, vole. Killing me, but... Aye, I think so.
Ne, určitě neberu porno jako jednoduché zaměstnání nebo nejlepší zaměstnání na světě, to je blbost. Za prvé, když těch kšeftů máš hodně, tak už ti to kurva leze krkem a chce se ti z toho grcat. A ještě tam hrají, jak tě to strašně baví, ty píčo, no to musí být strašné, vole. Right. Aye, what do you need? The cable's stuck. Go down and release the main brake, then come back up and raise the bell. If you can get it to my level, I think I can get him out. Aye. Raphs, it's all right, we're getting you out. We'll be 2 minutes, pal. That's it. Come back and winch up the bell now. What's going on, Brody? What happened? Don't know. The drill hit something. An air pocket or gas explosion, nobody knows. But whatever it was big. You were lucky, trust me. Douglas is trying to find out Mayor. Like if the bear is even safe now. What's wrong with Raphs? I don't know, all right? Decompression shouldn't be this bad. Oh, I shouldn't have let him go down there. I said I'd look after him. I'm here, Raphs. It's Brody. I'm gonna get you out. Is there anything more I can do? No, I'll get him. We need to know what's going on up top. You'll need to go through engineering. The way up is blocked from here. Where's engineering for here? Na to, vole, že jsem se dneska v té boudě kurva tak potil. Tak jsem si zapomněl pustit ventilátor, píča. Proč nejde skládat PC do Alzy? A to bych mohl, no, ale my tady nemáme Alzu. Hleda, že by tady zaváděli Alzu, tak bych se tam přihlásil. To bych určitě ten job vzal. Jako kdyby tady dali. My tu nemáme ani Alzu, ani CZC, tady nemáme nic. I v tom městě, kurva, mě se zdá, že s počítačema dělám jenom já, vole. Tady je to strašné, kurva. Nebudu dojíždět někde, kurva. Mohl vysrat. To jsem kde tady? Odklada Alza hlavně. Já ti říkám, pokud by se Alza rozhodla, že tady udělá nějakou svoji pobočku, já bych byl první, kdo by se tam přihlásil do té Alzy. Ale bohužel, vole, nemáme tady ani CZC, ani Alzu. No začni podnikat. Já bych mohl začít podnikat, já dokonce živnostenský list na to mám. Já ho mám pozastavený na 30 let. Já jsem v tom podnikal. No CZC už není, to už je spíš Allegro, no. Já nevím, jak se tam mám dostat. Počkej. Tady je něco špatně. Mně přijde, že sám se neuživíš okolo skládání PC. Ne, jako jak bych musel dělat veškerý servis. Jak bych musel jezdit po bytech vyloženě a pomáhat lidem, kolikrát aj třeba, já nevím, s nastavením bankovnictví, nějakýma... Chápeš, takovýma těma každodenníma věcma, s kterýma ti lidi si neporadí. Jo, dělat vyloženě tady takový servis domácnostem. To by...
by možná mohlo mít budoucnost, ale mám to riskovat, kurva. Hodinový manžel. Hodinového manžela nemůžu dělat, protože já nejsem zase moc zručný na ty a takové ty domácí práce. Abych mohl být hodinový manžel, ale čistě jenom přes počítače. On neriskuje, nepije šampaňské, ono to tak úplně ani o šampaňském není, jako stačí, že z toho vyžiješ, jo, ale... Čuje, já prostě nevím, jak se tam mám dostat, kurva. Vletá jsem někde, já nevím, ještě jedny schody? Vlastně já upřímně nevím, v čem bych podnikal. Ve všem mi to přijde zabrané, ale ne, teďka zrovna, co se týče našeho města, tak teď zrovna je tady strašná bída po někom, kdo jakoby ovládá počítače. Všechny ty firmy, které tady tohle dělali, no všechny, tady byly dvě, tak už jsou v píči. Jo. Krachovalo, vole. Když tady v tom městě, pokud ti lidi chcou pomoct, tak jsou bez šance, ty vole. A to nemusí být zrovna důchodci, to můžou být lidi, já nevím, v mém věku, kteří absolutně nerozumí počítačům. Prodává si byli nebo krátům. Hej, Zemlian, ty jsi opravdu na hlavu. Já nevím, ty jsi opravdu postižený. Ty poradí, abych prodával CBD anebo Krato. Bych mu na to řekl. No Zemlian, proč ty neprodáváš kratom nebo CBD? Tam děláš nějakou podřadnou pomocnou sílu. Zkus dealovat. By si mohl stačit, ne? Bo nemám podnikatelského ducha. Já říkám, já bych, vole, tady toto mohl dělat, jo? A i by mě to bavilo. No, bavilo by mě to hodně. Ale je to risk jako každé podnikání. Se uživíš anebo ne. Mně by stačilo jenom aktivovat živnostenský list, já na to mám živnost. Bych ani nemusel to vyřizovat a ohlasit to sociálce, to je všechno. Duchan, mi nemusíš, můžeš to dělat i nelegálně, ale nesmí tě chytit, no tak nějak.
nebo se můžeš pěkně zadlužit, tak jako já nevím, také podnikání není o tom, aby si se zadlužil. Pokud vyloženě děláš sám na sebe, jako na ičo, tak nepotřebuješ nakupovat budovy a já nevím co všechno, kurva, nebo nějaké obrovské pronájmy a tak. Jakým způsobem můžeš podnikat z domova? Já jsem se nechytil. Víš, co je jenom takových lidí, co by třeba potřebovali jenom přeinstalovat Windows? Dělat čistou instalaci Windowsu? I takovéhle kraviny jsou pro lidi nepřekonatelný problém. Oh, fucking hell. Ježiši! Co to zase bylo? Oh, fucking hell. Just get across. Já nevím, já bych na to musel udělat nějaký ceník. Ale dělal bych to asi jako když jsem dělal technika, jako když jsem dělal technika na tom. Já na ty kopírky a na tiskárny a na to. První hodina by se platila celá. Dal bych třeba 500-600, rozumíš? První hodina by se platila celá a každá další po půl hodině. Takhle bych to asi dělal. A nebo položkově. Nebo položkově, vyloženě položkový ceník. Což je taky docela v pohodě. Dát reinstall Windowsu 5 babů. Hotovo. Ať to trvá, kurva, však víme, jak dlouho trvá reinstall Windowsu, aspoň teda ti, co ví, jak se reinstaluje Windows. No to reinstalneš, nabusíš mu do toho ovladače, on bude spokojený, ty budeš spokojený, vole. No 15 minut je reinstalace samotná. Teď ještě berme, že nějaký čas trávíš s driverama, možná nějaký office. Na nějaký office, chápeš, jo? Nikdy nevíš, co si ten člověk tam navymýšlí, vole, jo? Musíš mu tam dát nějaký winrar, vole. Jo, nějaké takové ten základní software, aby prostě to bylo použitelné. Mamka teď chtěla přeinstalovat Windowsy na 11 na svém notebooku. To jsme zjistili, že má nekompatibilní ten noťaz, že ona už ho má dlouho. Říká, mamo, takže to nech, než dojedou desítky. A pak si koupíš nový noťaz, stejně už je starý, hotovo. Ne, kurva, tak do piči. Ti lidi u tebe ve městě začali říkat vidřídu, tak ono všechno by záleželo na těch cenách. A hlavně... Nikoho bys přece nenutil do toho, do těch úkonů. Ti lidi by ti volali sami.
No, normálně bych na internet pověsil ceník a je to. No jasné. Dneska máš nejdražší ten čas strávený jako ten lidský čas, jako takovej strojový se moc nepočítá, jo, ale a ten lidský potenciál je dráj. Co bys dělal, kdyby ti někdo nezaplatil? Nevím. Leda, platbu předem. Leda, platbu předem. A nebo prostě zálohu takhle. Ať si dopředu nadiktuje, co chce. Řekne, chci reinstalovat Windows, potřebuju tam nasypat ofici, potřebuju tam všechny drivery, potřebuju tam tohle, tak si to zrachnu v hlavě, řeknu dobrý, dáš mi 1500. Platba předem, dám mi na ruku 1500, já to udělám. Nemusím se s ním pak dohadovat. Plus samozřejmě více práce, pokud si pak ještě vzpomene na nějakou píčovinu, co chce řešit, a já si budu trávit další čas, tak prostě klasicky více práce. Vyřízeno. Jako šlo by to takhle udělat, já dokonce si myslím, že by tady aj prostě ten kšeft prostě byl tady na tohle. Ale nechci to zkoušet. Clear it. Guys, over here. Jesus, you all right? Look like you've seen a ghost. Who's making that noise? Gibbo. He's making that racket. Should we no find him? Help him? No. Wouldn't recommend that. What does that mean? It means he's no alright. After that explosion, he got oil or some shite on him and just... I don't know. He freaked out. Went for me. Zítra bude o 3 stupně teplej než dnes. With me? Dneska se to nedalo vydržet do píče. That's just fucking brilliant. You seen anyone else? I just got here. Where are you going anyway? Vole, jsem ještě zvažoval, že bych místo tady te koupil třeba 4070 Ti Super, anebo 4080. Jesus. Ale normálně, když pak člověk si to spočítá, tak ty za úplně mizivé procento výkonu zaplatíš obrovské peníze. Pak nejvýhodnější je ta 4070 Super. You know. Tam ty prachy jsou jako luxusní. A ten zbytek je kurva předražený. To za to nedám, kurva. Vem si, kdybych koupil 4070 Ti Super, tak musím připlatit 7000 cca a získal bych maximum 17% výkonu. To za to nestojí. No ta 4080 super, co jsem se díval na testy, tak je výkonnější. Ona je papírově výkonnější, myslím o 40%, ale ten reálný zisk potom v té praxi je kolem 30%. Jo. A já bych za těch 30% získaného výkonu musel zaplatit přes 10 000. Mi přijde zbytečná velká darda a hovno z toho. Hej,
nevím, já jsem vždycky nakupoval ekonomicky. Počkej, tady jsem vylez do píče, ne? Já jsem jel tou druhou dírou, kurva. Já jsem vždycky uvažoval ekonomicky, vole, když jsem něco nakupoval. Navíc tady ta karta je totální paráda, o to nevíš, vole. Ta kartě nevíš, vole, že to jede, a i když to jede na plný výkon. Žádný coalwine to nemá. Může jet 1000 snímků za sekundu a ta, ticha, ta karta je totálně ticha. Tak to jsou píči, že tady má jsem přišel. Ne? Jo, ne? Pak nevím, kde mám jít, kurva, tak já jsem se vrátil do píče. Se zámkle, vole. Byl ta baba. Pojedu ekonomicky, nechám si co mám a max vyměním monitor a GPU. 3 roky s tím přežiju co mám, ale větší FPS o 20 jsou už asi... Jako o 20 vůči čemu? Mít nižší FPS o 20 a jako vůči Full HD nebo vůči čemu? Can't get this one open. No chance. Oh, Christ. Ha! Nemůžeš porovnávat ty dva procesory, ten 7800X3 jde za dupe do země, vole, tu 5900ku. To úplně... Tam kdyby se nastavili detaily, jako nízké, aby si zjistil vlastně herní výkon toho procesoru, tak to úplně roztříská ten 5900X3, ten 5900X. To je ta 7800X3D, to je motorová pila jako svině, ty vole. To je ještě o 30% výkonnější jak ta 5800X3D, kurva. Jenomže víš, co se stane v tu chvíli, kdy ty koupíš 4080 Super, ty budeš mít všechny hry do jedné bottleneckované procesorem. Takže budeš potom koukat jenom na to, jak ti grafika jede na 70-80%. Takhle přesně to skončí. No
No a je u toho 1440p. Procesor má vliv na plynulost, tak jakoby procesor má vliv na celkový výkon. Boj je důležité. Akorát to GPU je důležité jenom do té chvíle, dokud ti stačí procesor. Ve chvíli, kdy ti přestane stačit procesor, tak potřebuješ lepší procesor vůči té GPU. To je jednoduché. Správně by to mělo být vždycky vyvážené. Já to mám v tuhle chvíli tak, že mám strašně výkonný procesor, který převyšuje tady tu kartu, na které hraju. Já bych tomu procesoru mohl mít tu nejvýkonnější z té 40-kové řady. Takže to jako není vyloženě v tom ideálním poměru, jo, jak už je celý toto. Fuck off! Jak poznám, že mi nestačí procesor? No tak když si zapneš diagnostiku, jako vidíš teďka, co mám zaplou já, tak najednou uvidíš, že máš vytížení grafiky nízké. Neblíží se stovce, ale máš vytíženou třeba jenom na 70%. V tu chvíli ti nestíhá procesor. Jo, že nestíhá nakrmit tu grafiku. Tam ideální je, když máš tak jako procesor výkonný, tak akorát na nějakou tu grafickou kartu, takový ten poměr, ten je asi nejideálnější, no. A já to dělám vždycky jinak, já koupím výkonný procesor a vím, že k tomu můžu dát jakoukoliv grafickou kartu. Každý si to dělá podle sebe. Asi jdu vařit kafe.
Makulku, ahoj. Schválně se podívej, já jsem na YouTube viděl nějaké krásné video, jak 5900 potlnekuje ty 40kové řady jako grafik. Její schovka, kurva, jak to... No však to je zavřené, vole, tady ty dveře. Jak se máš, Makulko? Jasný, že tam bude nějaký potlnek, ale budu obměňovat postupně. Ten rok to počká. No to je, nejhorší je to, že musíš přejít, vole, na AM5. Že musíš přejít na AM5, to znamená deska, rámky, že tam vychází ten upgrade, prostě je dráž. Ta čtverka už bohužel prostě chcípla, no. Já třeba nechápu, kdo bude kupovat teďka, oni vlastně zároveň s devítkovou řadou procesorů vydají ještě nějaké ty XT verze těch AM4-kových procesorů. Mě by zajímalo, kdo to bude kupovat. Navíc jediné, co na těch XT verzích bude jiné, vole, tak tam bude o 100 MHz větší boost. To je jako to absolutně nemá postrádá smysl. Co je furt za zvuky do piči?
Jak se máš, kámo? Dobře, Makulko, akorát jsem dneska celý den chcípal na vedro. Jinak dobrý. Co to bylo, kurva? Člověk by samozřejmě vždy měl vše nejnovější, nejlepší, ale co líbit milionáři. Teď jsem si tak jako občas říkal, jako že to, že bych chtěl mít tolik peněz, abych mohl neustále držet ten trend. Douglas! Douglas! Samozřejmě v tom nejlepším a nejdražším. Ale četl jsem, že teď se upřesnilo jako to ty devítkové procesory a mezi něma, mezi osmi, sedmičkama a devítkama bude jediný rozdíl a to bude cca 14% rozdíl v IPC. Jinak všechno konstrukčně budou stejné, nikde nebude žádné vylepšení, nic. Jenom to IPCčko, 14%. Oni totiž kalkulovali s tím, že to X3Dčko bude taktovat, že to X3Dčko bude mít více cache, že to X3Dčko bude mít tu cache na obou čipech. A nic z toho se nekoná. Odpoledne jsem měla polevku rajskou, měli jsme pizzu a večeřím vrtule. A klasika, Makulko, klasika, vrtule a rajska. To je tvoje, na tom ty jsi vlastně odživena na vrtulích a no je to spíš takový refresh, jo, s větším IPCčkem. A 14%. Hele, 14%. Co to kurva je? Já vím, že to je pokrok mezigenerační, ale není to nic, co by tě donutilo upgradeovat. To není pádný argument. Bude zase s mámkou vařící stream. Jako co koukám, 7800 X3D hezky padnul. Jak jako padnul? Jako na ceně? Jako jak padnul? Fuck! Stop thinking about it, just stop thinking about it. Jesus. No za kolik jde pořídit nejlevněji? Za 8,5 litru. Kolem devítky. Já ho kupoval za 8,990. Is anyone here? Hello? If there's anybody here, fucking say something! Kirok bude za lidovku kolem sedmičky. Ha! Nevím, to bych si až tak nemyslel. Podívej se, kolik dneska stojí 5800 X3D. Stojí přes 8000. A je to 5800 X3D. Holy book. Takže zase takový optimista bych nebyl.
Is McCleary here? Kaz, it's O'Connor. I've got Bruce and Fergus with me. You know what's going on? No, but we hit something. You need to get out of there. Don't need to tell me twice. Listen, something's wrong in engineering. It's not safe. We'll go through the leg and come up through the underrick. Rennick, better give the evacuation. O'Connor, you have to go through accommodation. It's all blocked. Do you hear me? O'Connor! Rámky jsou Corsair Vengeance, 2x32 giga RGB, 6000 CL30. Ale ti říkám, tu 2.30 jsem vrátil a to byly strašné sračky, ta 2.30. Až tady ty 64, to je třída. Tam nešlo nic, u těch 2.30 jsem ani nemohl snižovat napětí, teda snižovat CL-ko, ani zvyšovat frekvenci, furt to bylo nestabilní, a i když jsem zvedal napětí. Tohle? Zvýšíš frekvenci, snížíš CL-ko a nemusíš hýbat napětím. Jede to rock stable, to je protestované jako hovado. Locked. Ale to je tím, že oni mají prostě ty nejlepší čipy. Hynix a Dai. Kam už chtěl upgradeovat, že dokoupí dalších 32 giga a BSOD na expu? No, a teď záleží, vole, má on všechny single ranky? Má on všechny ty ramky single ranky? Díky za follow. Nemá náhodou nějaký z těch párů dual rank? A se podívá přes Typhoon Burner. Ale je to samozřejmě blbost. No to... No ale to neznamená, že ten stejný kit nemá třeba jiné čipy. A hlavně, jestli ty první byly dual rankové a ty druhé jsou taky dual rankové, tak se to nikdy nemůže rozběhnout. Ty máš jedinou možnost, že se ti to rozběhne, a to musí být 4 single ranky. Tak je to trochu podobné dvou dual ranku. Já ti můžu říct, že dokud jsem tady měl tu 64 v počítači, ty jsou dual ranky, tak jsem k tomu přihodil ještě těch 32 giga ty single ranky a nenaběhl počítač na žádné nastavení. Ani po resetu BIOSu to nenaběhlo. Na DDR4 jsem měl 4 single ranky a jeli úplně v pohodě. Na 3600 CL14. Úplně v klidu. Jo, ale čipy bídaj, no. Takže topka. Já ti vlastně můžu ukázat obal od těch ramek. Oni to kurva
přelepili. Takhle to vypadá. Tak je budeš hledat. To vypadají ty rámky. Je tam, bylo tam něco vidět? Šest a půl tisíce stají od pondělka. Já jsem je kupoval za 5790. Od pondělka 6,5 litru. Jsem na tom ušetřil 800, když jsem to koupil o víkendu. Trot. Is that you in there? Trots! Get it off me! Trots, is that you? Get it off me! I can't hear you, man. Open the door. Trots, the door's blocked. I can't get to you. Já jsem vůbec všechno ponakupoval v akcích. Třeba deska, to co mám, tak stojí dneska, nevím, 4,6. A já ji kupoval za 3,9. 3,890. Trots! Vlastně, když ty rámky dáš na 6200, tak musíš zapnout to UCLka se rovná MCLka, aby ti se nezapla dělička. Takže potom to jede na 3100 boji. Jinak, když tam necháš auto, tak se ti zapne dělička těch 3100. Nebo u těch 6200, jakoby. Bloody hellfire! Get in, quick! Thank God you're all right. Jesus, what are you doing in here? What do you think I'm doing in here? What the bloody hell is going on? I don't know. People are dying, Roy. Dead? Who's dead? How? Douglas. Trots, I think. I don't know, it's this thing. I think it's doing something to people. Yeah, díky za osrdíčkování a za růžičku. Do. Pětkrát růžičku, díky makulko. I didn't stay to look, it scared the shit out of me. Já to mám jako hodně poladěné ten systém, jo. Říkám úramek. Navíc trfce vlastně mám úramek. Tu refresh. Mám na třetinu danou. Z 900 něco to mám na 370. Right. The lifeboat then? Aye. You stay. A všechno bez jakéhokoliv zvedání napětí nebo něčeho takového, prostě na default. Makulko, díky za 21 růžiček. Kaz, you won't leave me. It's bloody terrifying out there. I'm not leaving you, pal. I wouldn't blame you if you did, mate. I mean, you got all the food in here for a start. Listen, get your man upstairs on the case, and I'll see you soon, right? Jo, u procesoru mám vlastně zaplé PBO a Urf Optimizer mám na minus 30, jako co se týče procesoru. A samozřejmě, co se týče té frekvence ramek, tak mám ještě potlačený Infinity Fabric na z 2000 na 2067, aby to odpovídalo té děličce 1,5. Všechno to mám prostě tak vyladěn, přesně tak, jak to má být, no. No, let's go outside. It's too dangerous up there. Ach, no way through. Tady je zase ten bordel, kurva.
Víš, jak jsem využil 32 giga RAM, které bych měl normálně k hovnu? Hádej, vole. Vidíš, já to mám vytížené na 52 giga mám teďka. Zatíženou RAMku. Hádej, na co jsem využil 32 giga. Co to kurva bylo do piče? Dva 30 giga mám jako diskovou cache pro 5 disků. Nad těma diskama mám 32 giga RAM jako diskovou cache. A to jsou bomby. To si pak dáš nějaký ten krystal disk bench a krásných 30 giga za sekundu čtení a zápis. Ale proč se to tady tak přidrhává, kurva, ta hra vyjebana? Ale tak tam jsem asi neměl chodit, kurva, mi tak něco říká. Kde jsi, kurva, jsem? Tohle mi zajebalo cestu. Aha, tady. Nevím, proč se lidem některým nechce lajkovat. Nevím. Já jsem to jako víceméně i vzdal. Víš, oni ti lidi ví, že by měli lajkovat, ale... Oni se mi zdá, že tím, že jim to řeknu, aby lajkovali, tak na to serou dvakrát tolik. Mamika, ne? Christ. How am I gonna get down there? Yeah.
nejde otevřít do prdele. Zás, vole, ty quick time eventy, vole, to je docela drsné, já se vždycky tak leknu. Ježíš Maria. Christ! Ty vole, se zvědaví zítra na to školení ohledně té pojistky, ty pičo, to bude zajímavé, vole. Budeme nastavovat nějakou... Nějaké to flexi pojištění, kurva, to jsem zvědavý, vole. A typuju, RGB jde u těch ramek vypnout v BIOSu. No v BIOSu ne, ale k tomu je taková aplikace. EQ, nebo tak nějak se to jmenuje. Nějaká aplikace k tomu je. V BIOSu nevím, kde bych to vypínal, tam k tomu není nic. Oni svítí automaticky, když je zapojíš. Oh, thank Christ. Here it is. Okay, right. Looks easy enough. Co to kurva? Zavřené do píči? Kam mám jít do prde? Jo počkej, já už vím, vole. Mám tady něco udělat s tímhle. Bylo na tom obrázku. Halfway out of here. One more. Right. Now the lever. Get it into position. Nearly out of this. Ale jako já jsem rád, že to svítí. Já mám v RGBčku i ventilátory. Mám tam i RGB pásek. To, tak to tak pěkně svítí, to je dobrý. Sice tady z téhle strany, jak hraju, tak na to nevidím. Ale chodím se dívat z druhé strany. Loď v píči. No. To je radost. Way through. Ah, telefon. Who's that? Renick. It's me, Kaz. McClary, what the fuck are you doing to my lifeboat? It's gone. It's just fell off into the fucking sea. You must have done it wrong. Fuck off, Renick. You built this fucking thing, not me. Who's with you? Roy's in the canteen. Finlay and Brody are alive. Listen to me, McClary. Get your ass up to the chopper pad, bring anyone else you can find too, and whatever you do, don't touch this stuff all over the bearer. I can't get back out.
There's a safety door. The railings are all gone. For God's sake, do I have to tell you how to do everything? Give the door a tidy kick at the bottom. It'll open right enough. What about you? Já, ale oni se, jestli se nepletu, dají koupit dají ve verzi bez RGBčka. Well, že jsou jenom ty šedé. No hard feelings. Že jsou s RGBčkem a bez RGBčka. No a teď záleží zase, co budou mít za čipy. Píču, co říkal do toho telefonu. Bastard. What's Jack? Všude vždycky zvoní telefon, kde já přijdu. It's Kaz, Ennis. What's going on? Jesus, I need help. I don't know what to do again. What was that? Christ, someone's having a dream. Oh no! Ennis. Ennis! Tak ty máš počítač na stole, jo? Já ho mám za sebou na stolku, kde mám televizu. Tady na té, na té levé straně. To bylo místo jinde? Mně to tak perfektně vychází. Já mám takový dlouhý, takový ten stolek pod velkou televizi a... Tady na tom kraji mám počítač. Už nikdy více nechci? Počítač na stole. No ono tam je aj dost nepraktické to, že máš dost blízko vlastně tu bednu, takže víc slyšíš třeba ventilátory. Co tam je? Asi to je něco zajímavého. Ale jsem upřímně zvědav na DDR6 a až kam se dostaneme. No, ale když se vlastně takhle podíváš na ten rozdíl jako výkonový těch frekvencí, tak tam je 0,0 prd. Vlastně mezi rámkama, já nevím, 5600 a 8000 není v podstatě žádný rozdíl. Takže ona sice naroste frekvence, ale bude k ničemu.
takhle, že by tady něco bylo? Jo, tady. Živit myšlenku HBM paměti. Oni ty HBM paměti, co si pamatuju, snad mělo jenom AMDčko, ne, na té svoji jedné grafice. Tam byly HBMka. Ale jinak v praxi si nepamatuju, že by to někde se používalo. Stuff is taking over. Christ. Don't fucking fall. Don't fucking fall. No ono to je budoucnost, ale na grafických kartách, jako teď já se bavím o operačních pamětích, že ty DDR6, a když posunou frekvenci, tak to na výkonu nepoznáš. Protože oni posunou frekvenci, oni se navíc zase zvednou latence, a na tom bude stejně, kurva. To nevím, protože vlastně když si uvědomíš, jak to bylo udělané na grafických kartách, tak to bylo na jednom tom, na jedný té destičce společně s tím jádrem. Bylo to nějak napřímo propojené, jo. To by ty procesory museli mít asi tvar, jako měli Pentia 2, vole. Takový ty krabičky, kurva. Už nevím, jak se jmenoval ten slot. Slot 1 se to jmenovalo snad. Tady někde ten kokot? Jo? Tady je. No bude tam muset být revoluce. Bude tam muset být revoluce. Protože... Když se podíváš na počty šáder Cores, které budou mít, tak tam bude muset být hodně zvedle IPC, aby to mělo, dejme tomu, těch 50-60% větší výkon. Tak to bude mít muset upravené ty šádery. No, to by se zdivil. Já jsem se teďka díval na specifikace 50-60. A 50-60 bude mít o 50% víc shader cores. Takže čekám, i kdyby bylo srovnatelné IPC, tak bude mít o 50% větší výkon. To je kunda, mě to pokaždé chytne. Thank you.
Just more beautiful. Snad už budou hry, co využijí 100% potenciál těch 5000 pipy. A komisí, že ty současné hry to nevyužijou. Ach, stop fast. Ah, I don't have time to faff about. I've got to get to Roy in the galley. Okay. All right. Roy! He's blocked the door. A freezer vent. Aye. I don't have time to faff about. I've got to get to Roy in the galley. Dostat k Royovi do kuchyni, však toto je kurva kuchyň. Já jsem spíš zvědavý, ono výkon to bude mít, podle mého to bude mít o takových 50% větší výkon, každá z těch grafik, ale mě by zajímalo, jestli vymyslí nějakou novou technologii, spíš něco jako je frame generation. Trots. I think it was Trots. No, it's just fucking horrible, whatever it is. Just stay in here and keep quiet. Did you get to the lifeboats? Yeah. Fuck knows if they ever work, but they definitely don't fucking work now. I had a wee chat with Rennick about it while I was out there. How did that go? Badly. The cunt still reckons we should get to the bird. You think? You got a better idea? Kaz, mate, I'm not gonna make... Výkon to bude mít, ale i větší spotřebu, to není pravda. My insulin. Ty potom ve finále, když si vezmeš výkon VAT... Oh, I'm sorry to inconvenience you, Mr. A teďka hypoteticky. Když 50-70 bude mít stejnou spotřebu jako 40-90 současná, když ty dvě karty pak postavíš vedle sebe, tak ta 40-90 bude mít podstatně větší spotřebu než ta 50-70. Takže výkon VAT bude razantně do dobrých čísel. I'll get to the helipad. Make sure that cunt doesn't try to leave him without you. All right. I'm not useless. I can get there. Listen, when you get to the chopper, tell Archie to radio in the support ship. We need all the fucking help we can get, Kaz. All right, big man, all right. Just be careful, okay? My girls need their godfather in one piece. Vidět, kolik budeš žrat 50-90. Hej, vem si, co tohle je za zlatou kartu, ta 40-70 super. Ty vole, ty to skoro nic nežere. Já co jsem měl předtím tu 30-70 tajíčko, tak to žralo kolem 300 W. Se podívej, kolik mám spotřebu, 145 W. A přesně tahle situace jde i 50-kové řady. Vyšší výkon s nižší spotřebou. Ohledně
ohledně doporučení těch zdrojů, je to samozřejmě to doporučení těch zdrojů jenom pro lidi, kteří neumějí počítat nebo se v tom nevyznají. Ti, co se v tom vyznají, tak si spočítají tu spotřebu a jaký budou potřebovat zdroj. To, že tam na to uvedou 1000 W nebo 850, tak prostě každý si to u ty svý ty sestavy dokáže zrachnout. Já bych se nebal tuto sestavu, kterou mám teďka, provozovat na 400 W značkovém zdroji, na nějakém Seasoniku třeba. A jelo by to naprosto parádně a neměl bych jediný problém. Já o sobě mám kilowattový zdroj, jo, já mám kilowattového Seasonika, jo, a nemusím řešit kurva nějaké problémy ohledně spotřeby, jo. Ale nebal bych se to provozovat na 400 W zdroji a neměl bych problém. 450 W a to by bylo kurva už rezervou. Tak já jsem kupoval, já mám Seasonic Focus Gold 1000 W. Má to záruku 10 let. Jo, tam je 10 let na to záruka na ten zdroj. Když se ti do 10 let něco stane, tak ti dají druhej, vole. Schválně jsem bral 1000 W, protože on při té směšné spotřebě, on je hybridní. A při té směšné spotřebě, jakou ta sestava má, tak mu se ani netočí ventilátor. On jede pasivně. I don't like the sound of that. Whatever it is. Koukal jak půk, MSI zdroje jen 3 roky záruka, to je výsměch. No jasně no. Ti říkám, Seasonic 10 let. Have to get across to the bird. By Christ, I can barely see the lift to get there with this fog. Pokud je to výrobce kvalitních zdrojů, tak si za tou kvalitou musí stát. Na to dají jenom 3 roky za ruku, tak to asi moc kvalitní nebude. Já to beru takhle. That bastard thinks he can fucking leave us. Asi nemůžu, kurva. Vím, že už 6 let mám Corsair 750 W a ještě 4 roky záruka. A u MSI byl 3 roky po záruce. No já mám tady toho Seasonika něco těsně přes 2 roky, takže tam mám ještě necelých 8 let záruky. A to mám ještě jednoho Seasonika, já mám náhradního, ten zdroj jsem neprodával. Mám Seasonika Focus Gold 550. To mám tady v krabici skované jako rezervní zdroj. Kdyby náhodou se něco stalo tady s tím zdrojem a já ho musel poslat do reklamace, tak hned nasadím druhý zdroj. Thank you.
to mi něco zapl, ale... Kam to vede nahoru? Ne, já jsem vypl elektriku, kurva. Fuck! Sunil. What the fuck happened here? Jen nejsem jako ti experti, co koupí nový PC. Fuj, bez nového konektoru. Co... 4x8, ty to fakt nechceš? No já mám tady na tomhle... Já ani nevím, jestli k tomu zdroji mám ten HPVR. Bych se musel podívat na kable. Já v tuhle chvíli tu grafiku mám přes redukci zapojenou, já tam mám 2 8 piny do toho hozené, do té redukce. Ale je pravda, že jsem se nedíval do té krabice od toho kilovatého zdroje, jestli náhodou on ten HPVR nemá. V každém případě díval jsem se na Alze a ten kábel se dá koupit za 400. Ten HPVR, to si Sony v zdroju. You did up there, that thing will see you. That thing? It's Muir, Kaz. It's fucking Muir. Jenomže mi to v tuhle chvíli přijde jako vyloženě zbytečná investice, protože na tu redukci, na ty dva kablíky to jede. Takže na to prcám. Christ! I don't understand, Kaz. Listen, we have to get to the helipad, alright? I tried talking to him, but he came for me. Like, he didn't care me at all. It's no him anymore, Innes. That mean you do believe? Save who we can. Aye, you're right. But the only way up is the crew lift. He won't let anyone leave. Then we need to get past. U těch čtyřech je to zlo. Já jsem viděl na 30, na 40-80. Right. And then don't let him hear you. Lift. Myslím, tři to má na tři. Na 3 8 piny. Ne 4. 4 by bylo zbytečně moc. Už 3 8 piny jsou zbytečně moc. No, to je... Ty oce? A jako, ale k čemu? 3 8 piny ti dají 450 W. A 75 máš z PCI slotu. To je 450. 525 W. To žádná 4080 nemůže mít. Spíš typl 4090, ne 80.
4090 nějaká OC edice, že by mohla mít 4 ty 8 piny. Ty vole, jak to tu chodí, dívej se na tu zružičku. Je. Ale znám lidi, co nekoukají na spotřebu, upřímně, co jsem koukal poměrce na výkon a na ten hardware. No však jo, a proto se mi strašně, ale strašně líbila 4070 super. Protože ta je opravdu super, jak na výkon, tak... jak na výkon, tak na spotřebu. Hlavně kolik... Hej, já už jenom tím, že jsem vyměnil 3070 Ti, takže slabší kartu za tady tu silnější kartu, tak já při hraní šetřím 100 W. Průměru, někdy až 150 za jednu hodinu. Ten procesor má plus minus stejnou spotřebu, jako měl ten 5800X3D. Ten mýval taky tak 50-60 W. Ale na grafice je to 100 až 150 W šetřím za hodinu. Což je dost, si myslím. Já hraju docela hodně, takže... Já myslím, že tam nějaká úspora by měla být vidět. Při mě ani nevím, kolik bych ušetřil po změně na 3060 Ti. No, ono záleží, no, tak se musíš podívat. Já nevím, kolik má teďka papírovou spotřebu. 3060 Ti. Kolik to má papírovou spotřebu? Já jsem třeba měl tu 3070 Ti nějakou OC edici a tam měla 310 W. Tady ta grafika má v maximu 210 W. To znamená těch 100 W, z těch 100 W šetříš. Těch 200 plus minus. Ty... jako těžko říct, no, ta 3060 Ti byla o kolik pomalejší než 3070 Ti, o nějakých 30%, ne? Nebo něco takového. Takže bych týpl kolem 200 W. Potřeba, tak jak jsi to napsal. On se stačí podívat na internet, kolik má 3060 Ti TDP. Nebo TGP. Chci si uvařit kafe, ještě chviličku, když si tak pěkně povídáme, tak ještě chviličku pokecáme. Chci jenom uvařím kafe.
rychle do sprchy se schladit, do 5 minut jsem zpět. Out. No, Neil was coming at me. I just froze. I didn't care how I got myself in here, but the cargo hoist came down and we're right crabs in a creel now. Are those the hoist controls behind the fence? Maybe I can shift it. All right. You're a good lad, Kaz. Slyším, ale nevidím, vole. Mít teďka. Teď cestu k ovládacímu panelu nákladního výtahu. Zrovna ten koko tady jde. Come on!
ty pičo, tak toho jsem zachraňoval zbytečně, vole, ten je v hajzlu. Elektrika, kurva, tam nemůžu. Back. Se na mě vystrali. Bastard! You lying bastard! Where are you going? Jesus Christ! I can't fucking die here. Christ! Jesus! Come on! Come back! Hey! Že to mi řekni, co teďka se stalo, vole, proč se to vrátilo, ten vrtulník. I should have kept better than to let you two together. The two greatest minds of your generation united over a bucky. Nobel Prize committee will be warming up the checkbooks already. Ale je škoda, že vývoj cepů nejde rychle jako u grafik. Tak oni ty kručky jsou takové malé, no. Relativně. Ale stejně, když si vezmeš jakoby vývoj AMDčka vůči Intelu, tak u toho AMDčka každá další generace má cca třeba o 15% větší výkon. To u Intelu není, vole. Takže to tak vypadá, že to AMDčko se jakoby snaží víc v tom vývoji. If you run the police, I'll give you the jail for sure. When are you leaving? Tomorrow morning. You are shitting me, McCleary. It's the girls' school concert. I'm fucking scummer, Suze. What do you want from me? I'm just saying this, Kaz. If you leave us, if you run, if you go, then we are done. You hear me? Don't say that. I'm here. Suze. Fucking hell. I'm losing my mind. No fucking what? Jo, Intel bude vypínat hypertrade, jen tak jsem zvědavý, co... No, já jsem taky zvědavý. Jestli ten hypertraining, trading, vole, vynahradí plnohodnotnýma jádrama. Protože jinak mu bude chybět výkon, že? Takže nějak to musí vykompenzovat, asi to. Asi... Fuck! Asi fyzickýma jádrama, no? Don't say that. I'm here. Už nemají jádra hlavně, tak mají jádra. Mají ty velké a malé. Losing my mind.
fucking lot. Centrum CZ má končit? Někdo mi to psal. Někdo mi psal, že Centrum CZ má končit. Jo. Někdo mi to psal. No jasně, fekure, ekure. Ale co jsem tak slyšel, tak s tím je jenom problém právě. Jak je to... velký malý jádra. Na různých frekvencích. Jesus, the fucking chopper, man. Proto se asi nemůžu dostat do e-mailu. Mechanisms are completely fucked. Nevím, já mám na seznamu e-mail. Just listen, here's what I need you to do. I need you to get to the radio room and call the support ship. It's fucked, man. The fucking crane fell on it. Hello? Hello? Shit. Hey. It's Brody. I know who it is, you daft prick. Listen, that's the generator's failing. If they cut out, we'll be on emergency batteries so the radios won't work. You're not listening. The radio room is gone. Christ, man, there's other radios but only one set of Jennies. If they fail, you're going to need to head down there and manually restart them. I'm not going down there again, fucking Gibble. Kaz, if the Lecky cuts out, you won't have a choice. You go and do it. No, Kaz, I'm busy. You need to get to the Jennies and stop them from shorting. Got it? Jennies, right. Brody, right. Shit! Nějaké doby nejdeální obnova hesla? Měl jsi mít ještě tu vychytávku udělanou, že se ti měli přeposílat z toho centrumu. Zprávy na ten seznam právě. Stavros! I'm on the lifeboats! God knows how I made it, but I did! Where is everyone? They're all gone. You've got to get back up here. I could climb back up! I just got here. Do it again! Ah, shit! Davros, Davros, can you hear me? Hello? Fuck. Takže Davros už je u člunu, nebo jak se jmenoval? Obraceně ze seznamu na e-mail. Já to třeba mám udělané, já mám hodně účtů na Google. No hodně. Minimálně 4. Mám to udělané, že právě z Google se mi přeposílají všechny zprávy na seznam. A ten seznam používám jako hlavní účet. Hello? Anyone in here? Here. Christ, Cass. He's here. He's in the walls. Oh, he's here. What are you on about? Who's here? Under the admin module. He's haunting us. He's coming back. He's coming to kill me. He's coming to kill me. Fuck. No hlavně s tím, jak roste spotřeba procesorů, by měli zapracovat na nějakém novém způsobu chlazení. Shit. Protože za chvilku už bude i vřít voda, ty vole. I need to get to the generator. It's not that way.
Tuesday, December the 23rd, 1975. First, Gale warned. What the fuck happened in here? Fair Isle, Hebrides, Bailey, Fair, Viking. No, tam mít nebo ne? Tam nějaký skří elektrika, kurva. For general synopsis. Hello? Can't open it. Ay, ay. Fucking Christ! Ay. Když tu tady mě dala sere, ty vole, co to kurva je? Jo. Ale mohl už by ten zbrd mi dát pokoj? Dneska už bych to zapíchl, máme 11, nechal něco zase třeba na zítra. Takže mějte se pěkně, díky, že jste tu byli a dobrou noc.